Meditace udržování buddhových sloupů. Použijte svoji vlastní techniku, abyste navodili uvolněný stav. Slobodka se nadechněte jasného bílého světla. Vydechněte vše, co vám již neslouží. Nějakou dobu v tomto dýchání pokračujte. Pak proneste tuto nebo podobnou mantru potichu nebo nahlas, jak to cítíte. Jsem duší. Jsem posvátným světlem. Jsem posvátnou vůlí. Jsem posvátnou láskou. Jsem odrazem své duše. Představte si svoji čakru, hvězdy duše, jak se rozsvěcuje zářivě jasným bílým světlem. Představte si toto světlo ve formě vortexu, jak se rozvíjí dolů a čistí vaše energetické pole. Představte si pěticípou hvězdu umístěnou vysoko na nebi, ve výšce okolo 14,5 km nad danou lokalitou. Vidíte, jak se tato hvězda třpití vysoko nad zvoleným místem, jak vyzařuje zářivě jasné bílé světlo.
Nyní si představte bílý oheň An, jak vyzařuje z galaktického centrálního slunce, jak prochází skrze všechny body světla v našem solárním systému a skrze tuto pěticípou hvězdu, skrze zvolenou lokalitu a hluboko do středu Země. Několik minut pokračujte v této představě. Představte si, jak z té pěticípé hvězdy špička zářivého vortexu bílého světla sjíždí dolů po spirále po směru hodinových ručiček a jak odstraňuje a přeměňuje všechny nízké vibrace, temné entity a temné energie, jak je vynáší vzhůru k té pěticípé hvězdě k transmutaci. Představujte si tento rotující vortex bílého světla po dobu několika minut.
Představte si tento buddhický sloup plně propojený se všemi buddhickými sloupy na planetě. Propojený s planetární sítí světla dole, nahoře i na povrchu planety a ke všem bodům světla pod vedením zestoupených bytostí. Jak jsou všechny propojeny dohromady s tímto buddhickým sloupem přes pěticípou hvězdu do sítě zářivého bílého světla. Nyní ve jménu zdroje, ve jménu já jsem, přítomnosti věčného světla vyhlašujeme a přikazujeme, že tento buddhický sloup ve zvolené lokalitě je nyní dokončený na všech pláních, rovinách pod vedením zdroje.